Dobrý zvuk, jeden, máme. Tak vážení přátelé, vážení přítomní, vypadá to, že se nás v tuhle chvíli tady asi o mnoho víc nesejde. Takže jsme tady kvůli tomu, abychom si připomněli druhé výročí tragických událostí v Oděse 2. května 2014. Kdy tam bylo davem, otázka říct, jakým. Zkrátka rozvášněným davem plným nenávisti. Zabito prý 48 lidí, možná víc. Na tom teď tak úplně nesejde. To, co je důležité, je to, abychom na to nezapomněli. Tak uděláme krátkou pauzu, než tady pánové zaparkujou. Možná. Tak ne. Máme tady připraveno několik textů, které bychom rádi přednesli vám všem, ale i tamhle lidem v ukrajinské ambasádě v Praze. A máme to velké štěstí, že k nám přišel pěvec, solista. A teď, jestli to správně, chápu pražské opery, avšak z Ruska. A zaspívá nám píseň Věčná paměť, a tak poprosím pana Nikolaje Marčinova. Marčinka, omlouvám se. Protože to na tuhle chvíli určitě velmi dobře sedne. Tak předávám. Ano? O blaženom uspění вечный покой под дожди, Господи, погибшим рабам Твоим и сотворим вечную вечное
Většina já pamět, většina já pamět. Děkuji moc krát. A já bych teďka poprosil Evu Novotnou, pokud vím, tak tady máš text od Marka Řezanky k tomuto dnešnímu smutnému výročí. Přiznejme barvu, vážení. Sešli jsme se tu ze dvou důvodů. Jednak, abychom přetrhli mlčení kolem do nebe volajícího zločinu. A tím masakr v Oděse dozajista je. A jednak, abychom řekli své jasné ne pokrytectví domácích i zahraničních politických elit, které se zaštiťují, zaklínají pojmem naše evropské hodnoty. Pojďme si tedy názorně ukázat, o jaké hodnoty se v realitě jedná. Je ostudou celého civilizovaného světa, že oděský masakr nebyl dodnes objasněn, a že viníci nebyli pohnáni před soud. Evropská unie k tomu mlčí. Některá lidská práva nás asi zajímat nemají. Potom se ale ptám, zda unie se může chlubit ochranou lidských práv. Osobně se domnívám, že nikoliv. Nizozemský parlament například rozhodl, že se stolu smete vůli svých občanů, kteří se vyjádřili v právoplatném referendu. To mi připadá jako závažná zpráva těchto dnů. Navázalo se tím na postup v Řecku. Tehdy z jasného ne řeckých občanů bylo nadiktováno ano. Pana Böhmermanna budou stíhat, že si dovolil kritizovat pokryteckou a špinavou dohodu s Tureckem, kde se potlačují lidská práva jak na běžícím pásu. Ta dohoda jasně ukazuje neupřímnost evropské deklarované humanity. Svoboda slova tedy naší hodnotou evidentně není. Pokud se platné referendum nebere v potaz, potom nemůžeme za naši západní hodnotu považovat ani demokracii. Vzhledem k tomu, že Evropa nikdy nevytáhla do boje proti Azovu a fašistickým silám, které pronikly do nejvyšších pater ukrajinské politiky a že jí nijak nevadí čísla ukrajinských zabitých občanů, ukrajinských emigrantů, nemohu s politováním mezi evropské hodnoty zařadit ani humanitu. Shrňuje se to. Svoboda slova západní hodnotou není. Demokracie také ne. A ani ta humanita. Co je tedy oním výsledným vývozním artiklem, na nějž máme být tak hrdí a který máme bránit do roztrhání těla? Naši političtí představitelé by konečně měli přiznat barvu a ukázat, jak to s obhajobou těchto konkrétních pojmů myslí. Zda chtějí toliko mlátit prázdnou slámu, nebo zda k této problematice přistoupí zodpovědně, tedy univerzálně. V tom případě ovšem musí v celé Unii rezonovat požadavek na vyšetření a potrestání oděského masakru. Zametení této kauzy pod koberec má pro nás jediný vzkaz. Unie už žádné hodnoty nemá. Tak děkuji Evě Novotné z iniciativy Nezákladnám a říká Lenka Procházková, že má pro nás něco připraveného. Tak. Prosím, sem. Děkuji za slovo. Ulice, ve které jsme se dnes sešli, patří k krajině mého dětství. A dětství, jak známo, utváří náhled člověka na svět. Výchova v dětství zcela nepochybně formuje základní žebříček hodnot. Nedaleko odtud je budova základní školy,
kam jsem před mnoha lety chodila. Nalézá se na náměstí Interbrigády. V hodinách dějepisu jsem se tehdy společně se svými spolužáky dovídala, kdo to byli interbrigadisté, kteří přijížděli do Španělska z celé Evropy a dokonce i z USA, aby bojovali proti viru fašismu. Do krajiny mého dětství patří i nedaleká ulice jugoslávských partizánů. Ty názvy ještě pořád zůstaly, ale svět a náhled na něj se změnil a dnešní děti už téměř nechápou, co ta pojmenování mají připomínat, že je to memento. My starší zase nechápeme, jak je možné, že se virus fašismu vrátil a že znovu zabíjí, dokonce beztrestně. Nechápeme, jak je možné, že Evropa přestala být imunní vůči tomuto viru. Pobuřuje nás, že evropští politici a politici USA legitimizovali fašistický puč v Kyjevě a uzavřeli s chuntou dohodu o beztrestnosti. O Evropské unii se říká, že to elitní klub. Elitní. Vhodnější by bylo pojmenování klub zbabělců. Naštěstí Evropskou unii netvoří jen ti, kteří ji navenek reprezentují. Loutky, které denně vidíme na televizních obrazovkách, jsou zaměnitelné a vyměnitelné. My, takzvaný lid, ale vyměnitelní nejsme. Takže záleží na nás, na té půl miliardě nevyměnitelných lidí, kdy se společně rozhodneme říct těm vyměnitelným, kteří znovu vlečou svět náš vezdejší do jejich války, dost. Jděte už k čertu. My chceme pro naše děti a vnuky bezpečnou krajinu dětství. Krajinu, ve které nebudou na našem náměstí míru vlád vaše vlajky NATO. Krajinu, po jejich silnicích nebudou projíždět vaše vojenské kolony. Ani většina obyvatel Ukrajiny nechce válku. Ti, kteří byli před dvěma lety v Oděse zaživa upáleni pro svůj názor odsuzující fašismus, přece nezemřeli zbytečně. Nestačí je každý rok oplakávat. Pouhým truchlením se ještě nikdy spravedlnosti nedosáhlo. Pravda na nás nesestoupí jako dar udělený z hůry. Pravdu musíme vymáhat, je to nepohodlné, dokonce i nebezpečné. Ano, pravda je dnes znovu nebezpečná. Žijíme tedy nebezpečně, aby naše děti a vnuci mohli žít v bezpečí. A vychovávejme je tak, aby i oni pochopili, že fenomén nesmrtelného pluku není jen vzpomínkou na někdejší statečné, ale že je dědičným závazkem k obraně lidství. Děkuju. Já taky děkuju. A sešlo se tady dneska poměrně dost zajímavých lidí. Je to určitě důležité a máme tady jednoho německého filmaře a jestli to správně chápu, tak by nám mohl i něco říct. Takže já mám teďka přečtu něco, co jsem si připravil já. A je to, jsme tomu říkali něco jako kondolenční dopis, něco o tom, co všechno Ukrajina ztratila. A je to tedy dopis pro, zkrátka pro občany Ukrajiny. Tak tedy
Vážení představitelé ukrajinské ambasády v České republice, vážení představitelé Ukrajiny, vážení ukrajinští občané. A jenom připomenu, možná jste tady někdo s námi byli před dvěma lety, když vlastně ten konflikt v Ukrajině se teprve roztáčel. A to tady u té ambasády stálo několik málo lidí. Několik málo lidí se i dívalo na nás, ale dnes tady nejsou. Možná nás poslouchají záležitě, možná ne. Nože, vážení ukrajinští občané, už jsou tomu více než dva roky od začátku ozbrojeného válečného konfliktu ve vaší zemi. A když se podíváme na oficiální internetové stránky ukrajinské ambasády v Praze, tak vidíme, že příčina tohoto konfliktu je v myslích mnoha Ukrajinců, alespoň tedy těch, kteří pracují pro současný ukrajinský režim, stále přítomná. Dovolte nám tedy připomenout vám, jak jste se do svého současného stavu dostali tím, že poukážeme na to, oč jste všechno přišli. Je mnohem více toho, co jste skákáním na Majdanu ztratili, než co jste získali. Dovolte nám vyjádřit upřímnou soustrast především za zbytečně ztracené životy ve zbytečné válce. Kolik tisíc lidí zemřelo mimo těch, kteří byli zavražděni 2. května 2014 v Oděse? 5-6 tisíc, tak jak uvádí oficiální zprávy, nebo mnohem více? Kolik z nich bylo nevinných a neozbrojených žen a dětí, kteří zahynuli pod vašimi bombami na Donbase? Kolik z nich bylo mladých mužů, kteří do žádné války nechtěli a přesto byli pod hruškou vězení a pronásledování vlastních rodin donucení jít do nesmyslného boje? Můžete být jedině rádi, že ti takzvaní separatisté z východní Ukrajiny bojovali o své životy a svou zemi tak odhodlaně a že vaše armáda byla tak slabá, že byla válka ukončena poměrně rychle a nebylo ztraceno mnohem víc životů. Buďte rádi, že režim v Kyjevě byl naprosto neschopný efektivně vést válku a tak rychle prohrál. Útočnou válku z nemorálních důvodů konec konců nikdy nelze vyhrát, protože nikdo nechce umírat pro cizí zisky. Dále přijměte upřímnou soustrast ke ztrátě území východní Ukrajiny a Krymu. Ale co jste také čekali, když jste začali vyhlašovat zákony diskriminující občany, hlásící se k Rusku a ruské národnosti? Když jste začali oslavovat fašisty a vrahy jako Stěpan Bandera, Roman Čuchevič a celá SS divize Haličina, proti kterým bojovali mnozí z vašich předků a především předkové Rusů, ať už na Ukrajině nebo v Rusku? Co jste čekali, když jste nechali po ukrajinských městech pochodovat s zblbnutou mládež vykřikující hesla Moskaly na nože? Co jste čekali, když jste poslali armádu na ozbrojené obyvatele východní Ukrajiny, kteří se zbouřili na protest proti antiruské politice Kyjeva? Ztratili jste území na průmysl a přírodní suroviny bohatého Donbasu a turisticky a strategicky atraktivní Krym nikoliv proto, že by vám je ukradlo Rusko, ale protože jste vyhlásili genocidu proti jejich obyvatelům, kteří se ze své vlastní vůle rozhodli odejít z ukrajinského státu řízeného fašisty. A dobře udělali. Přijměte upřímnou soustrast ke ztrátě svobody slova. Média, která kritizují současný kyjevský režim a násilný převrat, jsou na Ukrajině cenzurována. Novináři, kteří se snažili říkat pravdu, jsou pronásledováni. Filmy a knihy, které označují jednání současné ukrajinské vlády za zločiny, jsou zakazovány. Zahraničním osobám, které s kyjevským režimem nesouhlasí, byl zakázán vstup na Ukrajinu. Pravda je vždy první obětí diktatury. A tak je tomu i u vás. Přijměte upřímnou soustrast ke ztrátě politické svobody. Myslíte si snad, že je u vás skutečná demokracie? Že nyní, když jste se údajně osvobodili od ruského vlivu, můžete rozhodovat o své vlastní zemi? Že jsou u vás demokratické volby? Stali jste se kolonií Spojených států amerických, Evropské unie a nadnárodních korporací. Stejně jako my. Politické strany, které se nehlásí k západu, jsou zakazovány. Politici kritizující vaši vládu jsou pronásledováni, zastrašováni a mnozí byli i zabiti. Nemůžete ve své zemi rozhodovat o ničem. Jste vazalové a otroci těch, kteří vás využívají pro své vlastní zájmy. Přijměte upřímnou soustrast ke ztrátě vašeho nejcennějšího majetku, vaší vlasti, která by mohla být zdrojem rozkvětu vaší společnosti a bohatství vašich obyvatel.
Avšak oligarchové a zločinci ve vaší vládě rozprodávají vaši zemi, vaše přírodní i historické bohatství. Byl vám odcizen zlatý poklad, rozprodán a rozkraden váš průmysl, vaše přírodní bohatství a doslova vaše půda je prodávána do zahraničí. Vaše země je v bankrotu, ekonomika rozvrácená a nikdo vám už žádné půjčky nedá. Čím chcete platit za plyn a uhlí, abyste v zimě nezmrzli? Rostou vám ceny potravin, energií, nájmu a zboží všeho druhu. Váš stát vás stále více a více okrádá prostřednictvím nejrůznějších daní a poplatků, aby si oligarchové, kteří byli dosazeni do vedení vaší země, mohli ještě více namastit kapsy do té doby, než s nakradeným majetkem utečou. My to známe. U nás začal fungovat tento režim mafiánského kapitalismu už před 26 lety. A dospěl do stavu, kterému mnozí dnes říkáme ekonomický terorismus. A vy jste to zvládli rychleji a důkladněji. Gratulujeme. Přijměte upřímnou soustrast ke ztrátě míru a bezpečí ve vaší zemi. Ozbrojené bandy mladých banderovců si dělají, co chtějí a berou si, co si zamanou. Tam, kde nefunguje právo a pořádek, kde vládnou gauneři, tam se poctivý člověk musí obávat o svůj majetek a svůj život. Kde není příležitost vydělat si živobytí poctivou prací, tam zbývá jen zločin. Tam, kde jsou státní orgány a bezpečnostní složky prorostlé korupcí a pokrytectvím, slouží jen jako nástroj udržení vládnoucích mafiánů u moci. Tam se zločinci nemusí obávat trestu. Přijměte dále upřímnou soustrast ke ztrátě vaší historie a vaší budoucnosti. Nesmysly o ukrajinské výjimečnosti, vyfabulované dějiny a obdiv k nacistickým zločincům by byly skutečně vzdělaným lidem jen k smíchu, pokud by nebudili hrůzu z toho, jakým strašným způsobem deformují tyto lži mysl vašich dětí. Vaše současná mladá generace je už tak dost hrozným příkladem, co s mladým člověkem udělá lživá a nenávistná propaganda. Jak jinak by bylo možné z vašeho bratrského národa udělat onoho fiktivního nepřítele, který údajně může za veškerá vaše trápení? Co pak nechápete, že jste obětí starodávné strategie rozděl a panuj, kdy se dva perou a třetí se směje? Co pak nechápete, že si vás vaši američtí loutkaři vypěstovali jako nástroj boje proti vašim východním bratrům, aby si udrželi svou globální nadvládu? Národ, který svou budoucnost staví na lžích o minulosti i přítomnosti, brzo zahyne. Násilí a lež nikdy nevede k vytvoření radostného a úspěšného života. Tupá nenávist, které učíte své děti ve školách a v médiích, se brzy obrátí proti vám a stále tvrdší realita dovede váš lid zpět k pravdě. Nečeká vás nic jiného než bída a pláč, dokud se nevrátíte na cestu pravdy a poctivé spolupráce se svými bratry. Čím zatvrzeleji ve své iluzi setrváváte, tím tvrdší život vás čeká. Co vám na to řeknou vaše děti, až pochopí, kam jste vaši zemi zavedli? Přijměte dál upřímnou soustrast za ztrátu mezinárodní důvěry k vašemu státu. Myslíte, že poctiví zahraniční podnikatelé budou chtít do vaší země investovat, když je vaše ekonomika v rozvratu? Myslíte, že dostanete nějaké další půjčky, když jste už nyní v platební neschopnosti? Myslíte, že vás státy Evropy chtějí do své unie, když vidí, jak uctíváte fašismus, který si jak Evropa, tak Rusko dosud velmi dobře pamatuje? Myslíte, že snad Evropa rozšíří možnosti poskytování víz pro občany Ukrajiny, když vidí, jaké zvrácené hodnoty ve vaší zemi vládnou a jak vysoká míra hlouposti je mezi vaším obyvatelstvem? Myslíte, že se Evropa a Rusko nepostarají o bezpečí svých zemí před vašimi banderovskými bandami? Spojené státy americké i Evropská unie už vás odhazují jako použitý hadr, když jste posloužili svému účelu, kterým bylo rozeštvání Evropy a Ruska. Ze zbytku světa zajímáte jen ty, kteří vám chtějí ukrást něco z toho, co ve vaší zemi ještě zbylo. Přijměte především upřímnou soustrast za ztrátu vašeho spojení s Bohem, za ztrátu vašeho svědomí. I vaše církev se zapojila do nenávistného horování proti těm, kteří nechtějí uctívat fašistický kyjevský režim. I vaši kněží přejí smrt všem, kteří si chtějí zachovat spojení se skutečnými posvátnými hodnotami, jako jsou láska k pravdě, láska k bližnímu, láska k míru, láska k poctivé práci a láska k vlasti, ať už je jí Ukrajina východní nebo západní. Jestli jste zapomněli, že lež, krádež a vražda jsou zločiny, tak jste přestali sloužit Bohu a sloužíte ďáblu. Ztrácíte svědomí, ztrácíte duši, ztrácíte naději, ztrácíte sami sebe. A
to je skutečně to nejhorší nebezpečí, které před vámi stojí. Že ztratíte sami sebe jako lidské bytosti. Pro člověka není nic strašnějšího. K tomu, abyste svou duši nestratili, musíte začít říkat pravdu o tom, kdo zabil lidi v Oděse 2. května 2014, kdo sestřel letadlo malajských aerolinek 17. července 2014, kdo chtěl a vyvolal válku na východní Ukrajině a kdo a proč vás do tohoto celého utrpení zavedl. Je to mnoho, o co jste od doby skákání na Majdanu přišli, ale vaše země je velká. V vaší zemi žije mnoho lidí a stále je mnoho těch, kteří dovedou rozeznávat pravdu a lež. Dobro a zlo, lásku a nenávist. Lidé, kteří vědí, že provolávání sláva Ukrajině a Ukrajina nade všechno je nenasytí, nezahřeje a nedodá pokoj na duši. Takoví lidé jsou vaší nadějí, takoví jsou vaší budoucností a takoví jsou tím posledním bohatstvím, které vám ještě zbylo. Tak prosím, nepromarněte tuto šanci. S přáním upřímné soustrasti v Praze 2. května 2016 občané České republiky. Omlouvám se, že to možná bylo pro někoho dlouhé, ale ono to je opravdu hodně. Tak a zeptám se tedy, jestli byste nám chtěl něco říct k tomu, co se vám přihodilo. A poprosím tedy kolegu Valenčíka, aby vás překládal. A když tak ještě poprosím o představení. Jestli to správně chápu, tak pán je tady režisér z Německa, který natočil nějaké dokumenty o Ukrajině, je to tak? Takže předám. Ulrich Heiden, journalist. Živu v Moskvě, pracuji v Moskvě. Пишу для Der Freitag, Телеполис, Neues Deutschland, о Россия и Украина и других бывших советских республик. Пан Хайден є журналіста, пише до Neues Deutschland, в současné době жиє в Москве. Русски мови тетька, protože я знам русски лепе, ніж німецький, що це переказ німчовини, якби не був аси так добрий, а наточив film, o kterém vám teď něco řekne? No, когда я слышал о пожар Дом профсоюзов, я был в шоке и решил быстро ехать в Одессе. Это был в июле 2014 года. Když jsem slyšel o požáru v Oděse, tak jsem tam co nejdříve odjel, bylo to v červenci roku 2014. No, тогда я только думал о репортаж письменный для швейцарской газеты Die Wochenzeitung. Но в этом здании, когда я видел родственники погибших, мне был такой шок и такое ощущение, что Запад это не узнает, не интересуется, не дают вопросы, что я решил начинать снимать для фильма. И мы премьера этого фильма «Бегли огонь», по-немецки «Лауфойер», byl asociacion після март прошлом году. Nejdříve jsem chtěl natočit, teda nejdříve jsem chtěl napsat článek pro jedny švýcarské noviny Bochum Zeitungen, ale když jsem viděl tu hruzu, když jsem mluvil s těmi lidmi, kteří jejich blízci tam postrádali, tak jsem se rozhodl natočit film, bylo to v březnu loňského roku. Что меня особенно до сих пор пугал, и что я всегда рассказываю, потому что немцы до сих пор это не слышали, не понимают. Вообще, на каких условиях можно расследовать что-то в Одессе конкретно. Например, я старался посетить жертвы, которые тогда еще лежали в больнице. Я хотел говорить с жертвами и хотел говорить с врачами, которые их лечат, но все родственники мне сказали, спросили на коленках, пожалуйста, не делайте, делайте это, это для этих людей будет неудобство и очень опасно, потому что их будут преследовать как террористы, как русские
ruský agenti, že to, no, přece vládě, člověk, no, leží v balnice i on ještě, jeho ještě tata zrývá, že on kriminální člověk. Co mě do dneška děsí, tak jsou rozhovory s těmi, kteří byli raněni, s jejich doktory, s příbuznými, kteří mě na koleno prosili, abych o tom, jak to bylo, nic nepsal, abych neříkal jich jména, protože by byli hnedka podezíráni za agenty a pro následování. K sažilíně do sich por to následování ne idiot. Nesmatria, že oči mnoha video v internetě. Что разные фильмы уже появились, не только наша, которая первая была в Германии на немецком языке. Есть еще доклад Евросоюз, как называется, Совет Евросоюз, такой толстый доклад публиковался в ноябре в прошлом году, где конкретно было сказано, что украинские органы не исследовать эту трагедию и не активно работать. Они так-то замалчивают. Это были слова европейские чиновники, которые делали это расследование в имя Европейского Союза. А наихудший есть, что, несмотря на то, что существует большое множество документов, не только наши, который был первый, но еще дальше фильмы, есть зазнамы, которые polují po internetu, tak žádné seriózní vyšetřování na Ukrajině neprobíhá a konstatovala to i odborníci z Rady Evropy, kteří se touto otázkou zabývali. No, sivodně já nebudu tolga gavarit, protože mnoho vy už znáte. Tolga sivodně já smatřil v německém internetě i viděl, že nikaká gazeta не пишет о Одессе сегодня. Несмотря на то, что в Одессе множество очень важных вещей происходит. Там три журналиста из Евросоюза не пустили, включили на меня. Меня отправляли из Одесский аэропорт и сделали штамп в паспорте, что я 5 лет не могу посетить Украину. Сегодня, вы знаете, есть траурные митинги в Одессе. Юрий Бойко, представитель оппозиционный блок, окружили в аэропорт, не пустили в городе. И почему-то немецкие газеты об этом не пишут. Это странно и свидетельствует о том, что есть какая-то страх, что эта демократия, которую, в кавычках, которую строили в Украине, это в принципе не демократия, но лучше об этом не говорят. И наша задача найти какие возможности, что правду не только здесь, на этом улице звучит, не еще, ну, вообще, где люди нас слышат. Надо найти какие-то дороги, что народы Европы нас слышат. Я хочу, что мы продолжаем это требование, что все чиновники, которые связаны с этой трагедией, которые замалчивают это, которые даже финансировали правый сектор и радикальный крыло Майдана, что они будут перед судом и будут отвечать за свои преступления. Možná, že nemusím bez překládat, protože skoro všichni určitě mluvíte rusky, ale pro úplnost přece jenom, tak díval jsem se dneska na všechny německé noviny a žádných není ani zmínka o dnešním výročí smutném, a to přestože se na Ukrajině, konkrétně v Oděse, dějí velmi významné věci, například 3 novináři, včetně mě, nebyli vpuštěni, přestože jsem měl platné dokumenty, tak jsem dostal zákaz přímo až na oděském letišti vstupu 5 let na půdu Ukrajiny. Nepustili tam ani řádně zvoleného předsedy, to je ten svaz region, nebo tak nějak se jmenuje, jako hlavní opoziční strany. A já doufám, že i tato akce a podobné akce přispěje k tomu, aby se trvalo na důsledném vyšetření těch událostí a potrestání těch, kteří podpořili ty radikální skupiny. No, já domluji, já tam je zakonču i já rád, že vás viděl, já rád, že
Весь Европа, любое посольство, любая улица, есть люди, которые протестуют. Tak děkujeme moc. Vielen Dank. A tak na závěr nám ještě pan Nikolaj Marčenko, zasloužilý umělec Ruské federace, zaspívá tentokrát ukrajinskou píseň, která je na slova básníka Tarase Ševčenka, která se jmenuje Dněpr široký, neb Reve Kastone. Реве та стане Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підіма. Додолу верби гне високі, горами хвилю підіма. І блідний місяць на ту пору захмарюди де виглядав. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичим гаю перекликали, та ясень раз у раз скрипів. Сичим гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Tak děkujeme moc. Děkujeme moc všem, kteří nám tady promluvili. Děkujeme vám všem, kteří jste přišli. Uvidíme, co bude za rok. My tohleto výročí připomínáme každého půl roku. To znamená, bude to opět i 2. listopadu. Pravděpodobně na Staroměstském náměstí, kde to zatím toho 2. listopadu vždycky bylo. Nevíme, kde to bude za rok, možná tady, možná opět na Staroměstském náměstí, ale určitě se to dozvíte z těch médií, ve kterých to může být, které to zajímá, které zajímá to, že se děje na světě spousta zločinů, které zůstávají nevyšetřeny, nepotrestány a o kterých se mluvit může jenom někde, ale nikoli v těch opravdu velkých sdělovacích prostředcích. Takže znovu děkuji, že jste přišli, že jste vyjádřili pietu k těmto obětem, kteří symbolizují tu tragédii, která na Ukrajině bohužel stále ještě neskončila úplně. A naschledanou.